Tatínka. Vzácná bytosti, vítej u meditace Čarodějky světla. Natočila jsem tuto meditaci za jediným účelem. A to je rozpomenout si na naší přirozenou schopnost sledovat znamení, komunikovat se zvířaty a následovat své dětské sny. Ještě než začneme, prosím, ujisti se, že jsi sama, že na tebe nikdo nevidí. Pojďme mít vzpřímená, důstojná záda a pocit průchodnosti v páteřním kanálu. A pojďme sedět na něčem, o co se můžeme opřít. Vzácná čarodějko, pojďme začít. Pojďme otočit dlaně směrem ven a mít prsty lehce u sebe. Povolíme ramena dolů od uší, zavřeme oči, dýcháme nosem a pojďme se naladit na to, co není vidět, ale co nás může vést. Vzácná bytosti, v této meditaci se znovu staneš čarodějkou světla. Poslouchej nyní a vnímej každou buňkou na svém těle příběh. Příběh o tobě. Čarodějka světla stála a pozorovala vítr ve stromech. Byla to mocná žena. Uměla číst z letu ptáků a pohybů listů ve stromech. Uměla číst nastavení ve vzduchu a měnit ho. Uměla měnit svou přítomností tuto realitu. Čarodějka stála a pozorovala vítr. Cítila, že se ve vzduchu pohybují možnosti. Stála důstojně a vznešeně a nehybně. Vnímala přítomnost každou buňkou svého těla. Potom svými zbystřenými smysly zachytila v prostoru potenciál, na který čekala. Nadechla ho. Stala se jim. Nečekala na nic. Věděla, že může být čímkoliv, čím chce. Šlo pouze o volbu. A ona si zvolila nejvyšší variantu sebe sama. Zvolila si princip povýšení. A od té doby už nebyla jen čarodějkou světla. Stala se alchymistkou. Tou, která dokáže vzít jakoukoliv energii, i tu těžkou nebo bolestivou, a převést ji na nejvyšší dobro, kreativitu a radost. Byla to mocná žena. A byla si toho ve vší pokoře vědoma. Vzácná čarodějko, nech vibraci těchto slov působit.
cítíš tu energii. Je to příběh o tobě. To ty jsi alchymistka. Pomalinku vracím sama k sobě. Prodloužím si svůj nádech. Prodloužím si svůj výdech. Nyní spojíme dlaně před srdcem. Vnímáme dotek. Vnímáme přítomnost. S dalším nádechem vědomým pohybem zvedám paže nahoru. Dlaně jsou u sebe. Jemný pohled nahoru, nelámu se v krční páteři a s výdechem paže jako křídla rozhrnou oponu energie okolo mě. Vzácná čarodějko, bylo mi obrovskou ctí. Prosím, nech tuto meditaci doznít. A já se na tebe budu těšit v dalším videu. Nashledanou.